kvalitě z Kostariky na Gabuti Olofia 75%. Co? Jak to vidíš? Jdeme dále? Co myslíte? Myslíte, Adel má vstoupy? Adelko, neposlouchej, je tobě bude zle. Takže co? Nechám tě ještě rozmyslet. Jdete dál, chlapi? Ano, tady se nedá. Tady se nedá, ale teď to bude peklo. Teď si buďte jistý. Co, Adelko? Jak to vidíš? Konec asi, že? Velký potlesk pro Adelku. Adelka končí. A tady mám jednu porci, jestli někdo kdo by chtěl vyzkoušet. Kde je ten borec, co říká, že ho to vůbec nepálí? Je vaše, vyhrál jste. Adelko, my ti děkujeme. Obrovská odmáha. Dejte si jenom prst, stačí to. Takže Adelko, v klidu se, užij si to. Je to takový ten stav, který se říká na gadra. Když se nemůžete hýbat, vy myslíte, ale nemůžete to tělo absolutně ovládat. Takže jdeme na to, máte 2 minuty na tady tu omáčku. 3, 2, 1, start, pánové. Tak, a tady už je vítězí taktika. Adelko, jestli potřebuješ jít dozadu, musí zajít dozadu. Vem si mléčko a velký potles pro ní. Adelko, hlavně nám neužijte nikam daleko, my pro tebe máme i skvělou cenu. A budeme to řešit tak za hodinku, hodinku a půl, to je ten čas. Tak, tady už je stězeno, tady už je to v pohodě, tady tež. A tady to ještě, tady se ještě bojuje. Tady se ještě bojuje, už to jde, už to jde. Tohleto už se nedá občurat, tohleto už prostě bolí. Tak, jestli to bylo lepší než ta paprička, zaručuju vám, že teď dostanete čerstvou na dobu biologie. Tak, a tady se bojuje. Tohleto a tady ta soutěž je přesně o tom, člověk bojuje sám se sebou, sám se svojí lžící a musí si říct, jestli mu to za to stojí. Asi stojí. Jestliže ti můžu doporučit, minuta! Nestojí to za to, aby ti bylo celý den zlé. Ale jo, je to tam super, končíme tady to kolo, velký potlesk pro mě. Skvělá práce. Ale zaručuju vám, že v jejich těle se teď odehrává něco, co jste v životě nezažili. Oni to vědí, vědí to jenom oni a to čili jde furt nahoru. Já si myslím, že bude nejrozumnější, až nám dohrajou legendy, které se nám připravují, tak potom se jich zeptáme tady na pódium, jak jim je za hodinku, za dvě. No, a možná i na Facebooku této akce, Pivních slavností na Lendrini, tak tam by se mohli pochlubit, jak jim bude zítra. Pánové, jdete do toho. Kapečku to pálí. Mlíko rozlitý opět. Máme mlíko ještě? Máme, dáme ještě jedno. Takže pánové, tohle je Nagabuki Olofia. Ale ta paprička, to je ona, co se dává do slznej granátů v Indii. Tímhle se rozhání demonstrace, dobrou chuť. Takže dáváme opět 2 minuty a tohle to je poslední paprička a jdeme do světa extraktů. Takže 2 minuty, 3, 2, 1, start! A máme i pro vás, samozřejmě, že máme i pro vás. Já to tady položím, nabídněte si, doporučím jenom opatrně a jenom pro ty, co jsou zralí 18 let. Celou ne. Celou nedáváme. Máte krásný oči na tyhle. Pánové, máte 30 vteřin za sebou. Pánové se nám drží.